Vítám vás, já jsem Falcon 74 a hrajeme znova Far Cry 1. Momentálně se nacházíme na letadlové lodi, která tady asi zřejmě někdy v budoucnu rozkotala a už je teda i taky jako na souši. No a máme se dostat úplně nahoru na palubu, takže tam nás teďka čeká docela pěkná zábava. Tak jdeme na to. Tady musíme proplavat. Tak tady proplaveme, tady hezky po šipříčku. Král nám nakope prdele, pokud toho chlapa tak nenajde. Pozor, tady už nám někdo jde. Hned si nabijem, protože přijdou hned další. Čekáme si na ně tady. Tak pojďte. Čekám na vás. Tak ty půjdeš tady z té strany oka, podle stínu. A hlavně mi prosím ti nic neříkej. No jo, tak. Pojď. Měl jsi šanci střílet a ty jsi nestřílel. No, jasně. Tak pojď. No tady skáče jak tajtrlik. Nepostojí a nepostojí. Tak pojď. Pojď, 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 já si tu počkám. Já nikam nespěchám. Hezky tu vystrč tu hlavu, tak a maší. Aha. Ale nikdo se nikam hlásit nebude, protože tady leží naskládaný na tom. Na tady tý kovový podlaze. Tak, náboje jsme si pozbírali, tam si někam asi nedostaneme, že jo? No, můžeme toto prozkoumat. Jestli tu nebude třeba lékárnička nebo něco takového, ne. Tak, jo, tady jsme vylezli, ok. To nechápu, proč nešel teda ze zadu na mě. Měl by to asi lepší, kdyby šel na mě ze zadu, protože já jsem je čekal zepředu. Tak, ty vylezli tady odsáč, jo? Já myslím, že určitě jo. A, kudy půjdeme? Tady nahoru? Dobře, no tak. Takže tady taky nic, soka. Jdeme tady po schodech nahoru. Hlavně si musíme dávat bacha, tady to je trošku už nebezpečný. Tady už přece jenom bude trošku víc ty akce. Aha, a tady mě nevylezem. Tak teď nás dostali, teď musíme teda jít zase zpátky, složitě. A tak aspoň jsme se podívali, jestli tam něco není, že jo. Tak, kudy? Kudy tudy? Kudy tudy cestička, hrnajce, kudy jsem to zase vylez? Jo, tam jsou ty správné dveře, ok. Otevři se sezame, tak. Náboje nám tam zůstaly, vojáci už se respawnuli. Vyhlašují ostrou pohotovost, všechny podezřelé... Haha, dostali do hlavy, do hlavy, do hlavy. Tak, ale není tu určitě sám. To jsem zrovna nechtěl, to jsem zrovna nechtěl, ochu. To není dobré. Vypni se, sezame. Když vám to začne hukat, snažte se to co nejdřív jako vypnout, jo. Když byste tu hru hráli, protože na vás vyběhne spousta dalších vojáků, a jsou tam, ne? Sej to, frajere! Vystržovu. No, já vím, já jsem měl málo životů. To máte taky jako problém, prostě tady nejsou to, tady nejsou totiž ty lékárničky nějak hodně nasázený. Uvízl jsem tady. Jacku, musíš na horní palubu letadlové lodi. Dobře, slyšeli jsme. Už jsme to slyšeli v první díle, už nám to nemusíš opakovat. A my se tady vlítneme nahoru. Já bych tam relativně mohl na něj naběhnout, jo. Bylo by to.
Zase blbost, zase jsem si měl nabít. V pořádku. Tak šup, šup, šup. To byl druhej, ještě dva. Tady je i trošku výhoda, že vidíte ten stín. Nemůžeš se schovat na pořád. Takže víte, odkud on přijde. Já se nemusím schovávat na pořád. Teď seš můj. Jo, to jsem, protože se potřebuji přebít. Jsem se na to zapomněl se přebít. Tak pojď, nebuď se, já tam vyjdu. Hele, mně se to líbí, a co tobě? Líbilo se ti to? Já myslím, že jo, viď. Tak, náboje jsme se sebrali. Náboje do postelky jsme se sebrali, tak jdeme na ní. Hlavně jestli mě... Slyšíš něco? Nikam nechoď, to je hajzl. Ježíš Maria. Já se vždycky nechám tak z toho uníst s tím alarmem, jo. No tak hod na mě přijdou, no tak on jich zase tolika nepřijde, ano, to jsme slyšeli už. A jdeme na to. Já jsem vás varoval, že se tady u toho hardcore bude hodně umírat. Král nám nakope prdele, pokud toho chlapa nenajdem. Sakra, on se tam postavil zrovna s tou vestou. Tak pojď. Teď půjdou oba dva, ne? Tyjo. Z obou stran. Já nemám nic, ty to máš. Tak prosím tě se neto, nechill. Další pán na holení. Já se nehejbu. Vidím tě! Já tebe taky, akorát jsem měl trošku citlivější než tak. Super, super. Tak kolikrát ještě umřem, co myslíte? Kolik mi dáváte naději na hardcore? Nebojte, budeme umírat, až se z nás bude kouřit, tak. Tamhle! Co se tady stalo? Tak se předveď! Ty je mě došli na boje, kurva, sakra. Je, ty jo. No jo, no. Hardcore je hardcore. Ale my to zvládneme. Sakra, tak... uvízl jsem tady. A já taky, co si nic nedělej, tak jdeme na to. Tu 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 tu. Krauna! Co to bylo? Ježišmarja, vylez z toho žebříku, ty vole. To je hovado. On se tady zašprej zase, ty. Chceš toho víc? No jo, tak teď mě chlapci dostanete, protože já jsem udělal chybu. Docela velkou a je tady teďka mě na vás je tady dost, mě. Jako na mě je vás dost, tak. Tak, jednoho máme v háji. A já s tebou tančit nebudu nikde. Hele, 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 nevyhrožuj. Tak, nikde nevyhrožuj, protože... No jo, čerpací stanice, furt. Pozor všemu personálu, vyhlašuji ostrou pohotovost. Všechny nic, tady vítnem. A to bylo cokoliv, nestojí nám to za to. Já si myslím, že ti to za to nestojí. No, vidíte, teď to šlo dobře. Teď jsme si je podali i bez alarmu, to znamená, teď už nám sem žádnej nevběhne. Tak, patrně. Říkám, jak je, vidíte, že je problém s tím, že prostě nemám lékárničku, jo? Nemůžu se oživit.
A v tom je právě ten hardcore taky, jo, takovej složitější. Prostě nemáte možnost. Všemu personálu v oblasti byl spatřen narušitel, zvyšte proto prosím svou bdělost. Ale oni stejně nevidnes tu bdělost nejvýše. Je ozbrojený a nebezpečný. Využití smrtících prostředků je povoleno. Super. Já bych potřeboval, jo vlastně já tady budu mít už oživení, že jo, nikde. Takže nějaká lékárnička mohla být. Mohla by být, ale není. Nebo je. Jo, našli jsme lékárničku, super. Aspoň jsme se oživili, než už nic jiného. Tady nemáme nic, tady jsou jenom nějaký bomby. Týme Delta, doplňování paliva ve východní nádrži tak. Je dokončeno. Prosím, opusťte prostor. Poslouchej, Jacku, dělám, co můžu, abych sledoval tebe i nepřátele. No, ale tak sleduj. Ale železo ruší signál. Musíš se teď spolehnout hlavně sám na sebe. To je od tebe, hezký. Já už jsem tady dvakrát umřel. Nejsem zrovna dvakrát nadšen, že jsem tu dvakrát umřel. Ať to bylo cokoliv, nestojí nám to za to. Slyšel jsi to? No, neslyšel. Tak kde jsou? Oni by měli přijít tady nahoře potom. Myslím, že jsem něco slyšel. Jo, no já taky. To je taky, jedno, jo. Asi to nic nebylo. Tak jo. Ty jsi slyšel, já jsem slyšel. Tam je! Kde je? Jo, tamhle je. Ty hajzliku. Kde je? To je hajzl. Tak to je chlapci asi. No, ty brďo. Chlapci, dívčata, máme to teda tvrdý. Tráme se mi jako tu hru, prosím vás, neberte to dvousmyslně. Uf, no. Ale samozřejmě lékárnička nikde. Připomínám všemu personálu, všechny to nebude dvakrát dobré. Tady není něco. Jako docela by se nám dost hodila lékárnička. Aha, tak nic, no dobře. No. Máme sice štít, ale máme lékárničku, to není dobré. To vůbec není dobré. I když to tak vypadá, ale není. Ajajaj. Já jsem říkal, že to není dobré. Ježišmane, tak počkej, já si počkám, až sem běhneš. Pojď. Ještě někdo? Další pána holení. Já doufám, že už ne. I když oni tady jsou, myslím, že jo, tady za rohem. Je to nepřežiju. Ta pára by mi neměla ublížit. Kruci. Všem opravárenským týmům, míří se poškozená vozidla, připravte se je přijmout a odbavit. No, uvidíme. Ale já to vidím špatně. Nějaká stopa po val? Ne. Ne, stopa po val není, ale já potřebuji lékárničky. Jak sůl a... Problém je, že jich bude asi hodně málo. Dobrá, tak tady nejsou žádný. Jo, tady by mohly být, že jo, ještě.
Nějaká ta kasárna, jo, tady jsou náboje. Lůžka, jsou tady lůžka, no teda na tyhle těch kovových lůžkách bych asi spát nechtěl, by mě šíleně bolely záda. Tak, jak jsme na tom tady, chlapci? Všichni inženýři a technici začněte s kontrolou obvodů a... Ale jo, mě nikdo mě nevylákávejte, protože já se vylákám sám za chvíli. Tak jo. Tak jo, tak jo, tak jo. Tak jdeme zase umřít. Naštěstí to máme zasejvovaný, tak je to super. Já to nechci, nechci to. Kolik máme na boj 20? Pojď po schodech nahoru, nejdeš, ať jdeš. Ty seš statečný. No prčic, to mě zabiješ asi, protože já jsem si zrovna přebíjel, jestli si si nevšim. Nábojičky hned, ano, náboj potřebujem. Musíme si dát bacha, protože tam vzadu. Tam vzadu by měl být. Jasně, vím, o tobě vím. O tobě vím, ale já jsem se soustředil na to s tím kulometem, protože ten s tím kulometem bude hodně nepříjemný. Když se tak lehnu, mě hnedka nezmistří. OK, super. To jsme docela... jsme docela zvládli. Teda doufám. Tak, tady se ještě vem náboje, přebijem si. Našel jsem, zajmu tě! Je. Kdo mě našel? Kdo mě našel, já o něm nevím. Budeš tam nahoře, viď? Ten bude tam nahoře, parchant. A nebo bude tady schovaný někde, počkat. Já mám pocit, že... on je tady nahoře, nad tím. No ho tam ty zbraně necháme, je to škoda, protože... teď potřebujeme každou... každou zbraň. Nehledě na to, že teď dostaneme pěkně do čuní... ohledně vrtulníků. Spadni. Nabít pro jistotu, ono jako je lepší prostě mít nabito. Tak, tady bude další. Tak, ale já tě taky najdu, jako nevadí, já za chvilku tě uvidím. A to bude hned takhle. Tak to. Nikde jiný tady není. No teda myslím, že doufám, že tu nikdo není. No a teď se budeme blížit nahoru, což není dobré, máme to zase zasejvovaný, to je super. Otevřít. Myslím, že hledá tu holku. Co to je za zvuk? Bereme ji do bunkru. Král, konec. Myslím, že se budeme muset postarat sami. To se budete muset. Ještě jeden. Kde je? Tak ještě jeden nebyl. Ještě jeden nebyl. Tady. Žádná stopa poval, ale našel jsem její foťák. Je tu taky nějaký záznam o Šaškovi jménem Krieger. Tohle souostroví je pro můj výzkum ideální. Ostrovy jsou izolovány od mezinárodních lodních cest. Mohu dělat svou práci, aniž by mě okolní svět rušil. Bude to chtít čas, ale budoucnost lidského druhu závisí na úspěchu mého výzkumu. Věřím, že nesklamu. Doyle, berou val do nějakého bunkru, kde to je? Vím, kde to je, ale je to dobře hlídané. Seber člun, musíme se sejít. Už jedu. No,
Tak jak jste slyšeli, tak už jede. No, to nevím, jestli už jede teda. Protože ještě furt jsme teda tady. Nic už tady vzít nemůžem, dobrá. Tak, já bych tady ještě pozor. Tady myslím, co to bylo? Někde... Co to bylo? Pozor, co to nebylo? Personálu. V oblasti je narušitel. Všechny stanice udržujte maximální pohotovost. Tamhle! Co se... Ha, dva jednou ranou, viděli jste to? Tyjo, to byl kill, to. No, problém je s tím vrtulníkem. Ale my jsme mohli vylít nahoru a zničit ho z vrchu. Což já nedělám, protože je to trošku na nic. Já se vždycky vrátím tudy takhle ven. Nabit to mám. Tady se skrčím. Nejlépe snížím do ležma, ale až potom. Tak a teď pozor. Teď dostaneme na budku. Od vrtulníku. Otoč se, šašku, no. To je hajzlik. Kde seš? Odletěl a on přiletí. Kde seš? On fakt odletěl, to není možný. To mě trošku překvapil. Možná jestli tam nebude znova až... Otevři se sezame. Jestli tam nebude znova, až tam zase jakoby přijdem k tomu žebříku. Jo, je tam. Tak já tam vylezu zase tudyma ven. Protože já ho nechci dostávat z vrchu, to je... Aha, on je tamhle, sakra. Do parkenýho rady. Rychle pryč. Já to je. O tobě. Tak, hotovo. Endešlus teďka spadnul. Kontakt ztracen. Kontakt ztracen. No, tak to buď rád, že je kontakt ztracen. Protože mě určitě za chvíličku uvidíte. Hej, on se tady zasek nějak na trubce. Tak, pojď. Tady vylezem nahoru. Vememe si lékárničku. Vememe si to a tady to bude trošku na prd, no, ale tak to je jedno. Tady totiž je hrozně průser to, než vy vylezete po tom žebříku. Já naštěstí mám naštěstí. A do háje. Se musím schovat tady někde, já vím. Já o tobě vím, akorát to a tamhle už by neměl být, jo? Jo, je tam. Kluci, teď si myslím, že jsem tě sundal, ne? Líbí se ti to? Mně jo. Nevím, jak se to líbí vám teda. Ale nic, chlapci, já se vám nebudu úplně tady zabývat. Já to udělám jinak, já doufám, že neumřu teda, jo. Jako, musíte mě... Hej, les nahoru! A tak to bylo... To byla prd. No já jsem tam totiž to, já jsem se tam zasek zase na těch blbým žebříku, no. Zase jsem se zasek na tom blbým žebříku, tak jo. Toto je poplach, kód Delta. Všechny to Delta. Ty brďo, tady mě točíš stříleli z obou stran. No jo no, ty jo. Tak ještě jednou.
Toto je ještě jednou a mělo by to být pořádně, a ne tak... Jojo, hardcore, hardcore, já vím. No, tím, že leží na zemi, tak si myslím, že v pořádku bude. Tak, ty jsi taky hotovej. A já, než oni si tady na mě rozběhnou všichni. Ty brďo, já na tebe zapomněl. Už já myslím, že už jsem ho odstřelil tam. No jo, no. To je moje chyba, já na něho zapomněl. No. Toto je poplach. Kód Delta. Všechny týmy. No jo, tak Delta. Aspoň budete mít dneska takový dílek, kdy si užijete umírání. Takže budete moct aspoň to. Aspoň budete moct nový zábavu prostě, že jo. Já se do něj netrefím. Ale to je v pohodě. Vždyť je to hardcore. Co o? Teď co je nejhorší, že já jsem ho sice sestřelil. Já jsem ho sice sestřelil, jakoby že jo, z toho auta, teď to bylo vidět, že byl sestřelený. A stejně ve finále. Stejně ve finále to dopadlo tak. Už mi tady víte jak šaškové. Ty ale si děláš srandu, že mi dáš jednu ťavku, já nevidím, jo. Hele, oni mě tu sláně zdržou, hej, běž. No, to asi je, já to vidím. Já vím, že je to sice taková sravárna, ale co mám dělat, mám málo životu, že jo? Sakra, to není možný, že je takovou dálku, ale není tak na pouzitě. Tak vylez, no. Ale nic, já to tady... Ej, jemu dolů. Ne. Že já blbec jsem tam nezůstal. Já jsem si chtěl jít totiž proto, já jsem si chtěl jít pro ty... Pro lékárničku a pro té, no, ty kráso. Já vím. Vy dva mě vždycky nejvíc vykropíte. A... Pak to stojí za to. To tady proběhnu. Doufám, že to proběhnu, budu se snažit. To musí být prostě rychlá.
to zajímavý, no, ale budeme tu tento perre. No jo. Ten je tam schovaný. Ježíš, les dolů. To dělá schválně totiž. Tak, vystrčel vů. Rychle za ty bedny tady. Tak. Poslední... Hej! Co je? Ty vole, oni mi dají, tam mají takový šupy, jo. Potřebu. Tak, kde jste? Tam nedohodím, abychom tam hodil granát. Maria se. No tak, kde seš? Jsou tam schovaný. Nádrže tam nejsou. Že bych odpál nádrž, nebo jsou mrtví, nejsou, ne. Budu mrtvé já, ne, jak tam strčím čumáko. Dobře, já to tady zkusím takhle nápadně oběhnout. Třeba je trošku vyprudím a oni by to vyběhnou, anebo už je opravdu se nepostřílel, to je taky možný. Tak já se tady ještě jako to nenápadně trošku oběhnu. Jestli tu nejsou nějaký náboje. Protože každopádně náboje budu potřebovat, i kdyby potom do dalšího dílu. Tak, pojď. Ne, já nechci spadnout dolů hlavně. Tak, super. Potřebujeme totiž strašně moc nábojů. Nedá se prostě svítit. Tak já doufám, že teď až půjdu tady přes to. Přes ten hajzlík, takže mě nezastřelí. Že to by mě docela vadilo. Se to tváří jako, že tam nikdo není. Aby tam na mě... Wow! To prkený orady, to jsem nechtěl. Ach jo. To je právě ono, no, že prostě... Tady se to bohužel všechno chová jinak. Kód Delta. Všechny týmy. Kód Delta. No tak, vylez. Tady se to všechno chová jinak. Hře v tom hardcoreu, jo, že prostě vám to klouže na tý, na tom a prostě dělá si to vlastně respektive co chce, takže je to opravdu takový jako dost drsný, no. Sakra!
Ne, on mě zastřelí na takovou dálku, chápete to? Ale já to chápu. A to teda ještě nejmáme ty zvířata, no. Tak to teda... Tenhle ten díl bude trošičku delší. Takže já to chci dodělat k tomu člunu. Takže to bude asi trošku delší. Super. Nabít. Když vy tam chodíte, vy tam lítáte jak tajtrlíci, to je takový na nic. Jo, když to hrajete na lehkou, tak za prvý jich je míň. Buďte ve střehu. Za prvý jich je míň a za druhý máte větší šanci. Ale kdybyste aspoň nevyhrožovali. I když tady v té hře je možný všechno. No tak. No, tak teď uvidíme jenom. Vypadá to, že snad jsme to zvládli. Snad. Já se tady přebiju. Tady si skleknu a přejdu to. No, jestli zase spadnu dolů, kdy vlastně ve finále už jsem hru mohl mít hotovou, jenomže prostě jsem byl inteligentní a neumím chodit po železe, jo, po železných těch traverzách, jo. Tak to je docela nepříjemný. Je tam ještě někdo? Ale asi už ne, že jo. Některý jsme tady pustili dolů po žebříku. Tak jo, no, tak já to asi... Já se asi jakoby takhle to... Skrčím, půjdu pomalu a budu jenom doufat, že teda tady opravdu někdo není. Zajímavý, jako bych něco slyšel. Tak je tady někde. Kruciš. Kde seš? Jako já jsem docela nerad, že jsem tohle slyšel. Teď jsem tě dostal! To je jeden voják. A byl bych hotový, jo. Co si děláš srandu? No a máme to za sebou. Hardcore jak vyšitej, co? Aspoň víte, jaký to je. Tak. Jeden. Druhej. Sluní dole, hop. Super. Tak jo, no. Tak, druhý díl je za námi. Byl trošku delší, asi tak, já nevím, 3/4 hodinky, ale snad to vydržíte dokoukat.
Protože já jsem to chtěl prostě udělat tady k tomu člunu. A tady pojedeme ještě o kus dál a myslím, že tady by se nám to mohlo sejmout někde, že jo? Jo, tady se nám to sejvne. A já teda bych to ukončil. Takže to byl druhý díl, takovej hardcore. Hodně umírání, no, hodně umírání. Tak uvidíme, co bude dál. Teda, co bude dál, my víme, co bude dál, ale toho umírání kolik bude. Tak se dám načti. Hero. Žoldáci tu postavili komunikační zařízení. Tak super. Uložený bychom to teda měli mít, bez problémů. Já si teda zajedu, nebo zajedem tady rovnou. A potom tady ze zádu. Tomu a... OK, tak jo, já si to tady radši ještě, jo, ono sejvnutý to je, takže nahrát uloženou hru, poslední, no, tak uvidíme poslední, save, ale tady by někde měl být taky ještě save, jo, ten nás asi hodí, když se tady dáme návrat do hry, to je prd, menu, a... No, mělo by nás to tam hodit zpět. Tak jo. Tak já se pro dnešní díl zase s vámi loučím. A vidíte to, že to prostě hardcore není úplně tak jednoduchý, ale patří to ke hře. Hold, umíráme. Nedá se prostě nic dělat. Tak jo. Tak se mějte hezky. A uvidíme se u dalšího dílu. Třetího. Tak zatím se čauky.